Strana 44, cvičení 1, přečteme si zadání podle nákresu. narýsujte trojúhelník do sešitu. Takže vidím zde nákres, vidím zde nákres trojúhelníku IJK, ve kterém znám délku strany IJ, což je úsečka o délce 8 cm, znám stranu IK, což je úsečka o délce 5 cm. Pozor, ještě vidím, že se jedná o pravouhlý trojuhelník, protože při vrcholu I je pravý úhel. Jak začnu rýsovat? Nejdřív budu rýsovat tuto stranu, potom styčím kolmici, najdu bodka a doplním do trojuhelníku. Tak, jdeme na to. Přímá čára, bodka. I, takže to jsme tady, a teď narýsujeme, hledáme bod je, což je vlastně úsečka je, která je dlouhá 8 cm. Tak, I, je, tak, a mám tento bod, takže tohleto už mám narýsováno. Nyní jde o pravý úhel, tak. K sestrojení pravého úhlu potřebuji trojuhelník s ryskou, takže si přiložím trojuhelník s ryskou tak, aby ryska ležela na té přímé čáře. Teď to přikládám tak, jako kdybych byl pravák, čili držel tušku v pravé ruce, protože levou rukou si přidržuji trojuhelník pravou rukou. Tak, rýsuji kolmici. Kdybych byl levák, tak to přiložím z druhé strany, abych zase z druhé strany měl možnost přiložit tu ruku tak s tuškou, abych si ty ruce nekřížil. Tak a tady vznikl pravý úhel, ne vznikl, tam jsem ho narýsoval takhle. Tak a nyní jdu po délce úsečky 5 cm, čili hledám bod K. Tak. Výborně, takže 5 cm narýsováno, bod K, no a teďka ještě tady zbývající třetí strana, otočím si pravítko, no a dorýsuji stranu K, je, no a podle náčrtku jsme narýsovali pravouhlý trojuhelník IJK, 8 cm jedna strana IJ, je. 5 cm IK strana a pravý úhel při vrcholu I. Bezvadný, jdeme dál. No, tak tady vidím trojuhelník malinko jinak, malinko jinak orientovaný. Trojuhelník EFG, takže jak já budu rýsovat? Já si asi narýsuji tuhle tu stranu, tady, potom styčím kolmici, dorýsuji tuhle tu stranu a potom takhle. Takže začali jsme, no a narýsujeme to podobně, jako to tady máme, takže tak, tady, tady je vrchol G, tak, no a teďka hledám vrchol E, který je vzdálen 5 cm, takže tady nepřiložím nulu, ale 5 a můžu to udělat takhle obráceně. Tak a mám narýsovaný bod E, nyní se vrhnu do pravého úhle při vrcholu G, takže troj, to hledáme trošku stranou, jestli to bude stačit, no ještě to musím posunout. No a trojuhelník přiložíme tímto způsobem. Tak, výborně. No a ještě, to ne, ještě mi ne, neleží tam ta ryska, přesně. Tak, teď by to mělo být výborně. Takže tady, ještě jednou. Tak, narýsovali jsme pravý úhel. No a vrátím se k pravítku. Ta radši trošku poposunu. Tak a teďka 5 cm a hledám ten bod F, který je tady krajním bodem té, té úsečky. Tak, bod F. Čili tady, no a teďka doplním ten Trojúhelník, když dorýsují stranu EF. Tak, ještě to musím posunout. Tak, přesně, aby to bylo co nejpřesněji. Výborně. Tak, narýsoval jsem trojúhelník EFG, strany EF... Houby strana E, G měří 5 cm, strana G, F také 5 cm, a při vrcholu G je narýsovan pravý úhel. Také jsme to mohli ale rýsovat malinko jinak, mohli jsme to narýsovat takhle. A tady by byl vrchol G, pravý úhel 5 cm, bod E, bod F. Tak a podíváme se ještě na C. No a s tím si poradíte sami, jenom řeknu, jak bych postupoval. Začal bych touhle stranou LM a narýsoval úsečku dlouhou 8 cm, čili máte bod L, bod M, vstyčil kolmici, narýsoval od bodu L úsečku LN dlouhou 7 cm a potom doplnil trojuhelník stranou NM. Víme jak, tak já si myslím, že tohle to zvládnete.